Je tady pár 2. A tentokrát to bude asi 5. Tak to dáme. Tak. Byl dobrý docela. Jdeme na další. Takže to jsem dřevák. Jdeme na 3. kop. Dneska to není asi úplně den. Tak, tady to bude předposlední. Tak. Zkusíme ho dát. A leskej. Ne jako ty 2 minulý. 3. Podobně jako ve prvním dnu. Jestli to teď dám, tak všichni musíte dát odběr a like. A možná i komentář. Prosím. Jestli ne, tak nevím co, můžete si udělat, co chcete. To je bonusový, tady to bude bonusový. Tady to je bonusový. Ale vidíte tam tu boušku? Já to rychle natočím, já už normálně padám. Jestli bude zítra mokro, tak asi nebude video. Ale co budu pro vás dělat? To byl, ne. A zase náhou si to zasloužím. Teď tady máte konec tohohle videa. Víte, bude part 3. Odběr a like. Jděte na penalty.cz. Nevím, co to je.